Dochází k obrovskému nárůstu ilegální imigrace a Evropská unie vůbec není schopná tomu zabránit. Před 2 lety byla Česká republika 6. nejbezpečnější zemí světa a nyní klesla kvůli cizincům na 12. místo. Česká republika rozhodnutím vlády Petra Fialy prodlouží namátkové kontroly na hranicích se Slovenskem do 3. ledna 2024. Kontroly byly zavedeny až na základě tlaku opozice. Jde o další faktické potvrzení toho, že Evropská unie dlouhodobě není absolutně schopná jakkoliv řešit katastrofální situaci v oblasti nelegální masové imigrace a že vůbec nefunguje tzv. Schengenský systém a zachycování vstupu imigrantů do Evropské unie na její vnější hranici. Dochází k obrovskému nárůstu ilegální imigrace. To za situace, kdy radikální islamisté pochodují zeměmi západní Evropy, například Francií a Německem, a chtějí zde vyhlásit chalífát. Islámská ideologie není kompatibilní se způsobem našeho chápání hodnot, svobody a demokracie, které je potřeba bránit. Pokud vláda pětikoalice ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN stále prosazuje řešení na úrovni Evropské unie, tak je zcela naivní, až bych řekl škodlivá. Řešením je pouze nulová tolerance ilegální imigrace a zákaz propagace islámu v České republice. To prosazuje SPD. Před 2 lety byla Česká republika 6. nejbezpečnější zemí světa a nyní klesla na 12. místo, protože prudce meziročně stoupá počet trestných činů spáchaných cizinci. Řešením je trvalá ochrana našich státních hranic, kterou ovšem vláda Petra Fialy dlouhodobě odmítá. Fialova vláda naopak hlasovala pro přijetí migračního paktu Evropské unie, který bude přerozdělovat migranty do zemí Evropské unie se všemi negativními dopady na bezpečnost občanů České republiky. To hnutí SPD jednoznačně odmítá a slibuji, že když bude SPD v příští vládě a chceme být v příští vládě, tak znovu otevřeme i na evropské úrovni jak migrační pakt Evropské unie, tak také Green Deal Evropské unie, který odsouhlasila Babišova vláda a nyní s ním souhlasí i Fialova vláda. A to je právě ten zásadní problém a zásadní důvod toho, proč máme u nás předražené energie a stoupají ceny úplně všeho.